hezci, ahoj v kouzelné. Je, já vám musím něco říct. Víte, co jsem včera slyšel od jednoho kluka? Že prý spal u babičky a ta měla na posteli duchnu. Jo, slyšíte dobře, duchnu. A ten kluk se vůbec nebál. To tedy já mít na posteli ducha, vlastně holku od ducha, když je to duchna, tak bych se asi trošililinku bál. Ahoj, kamarádi. Je. Ahoj, Filipku. Je, ahoj, Lucko, já se leknul, že jsi duchna, ale nejsi, jsi naše Lucka. Duchna? Od kdy chodí duchny do kouzelné školky? No, neměli by, ale třeba jsem zabloudila, nebo si spletla naši školku se svou školkou pro duchy, ve které se učí, jak strašit. Ale já se nebojím, duchno, jestli na mě uděláš bo, tak já se tě bát nebudu, anebo jenom trošičku. Filipku udatný, duchny se bát nemusíš, jsi tak statečný, že nad ní vždycky zvítězíš. Děkuju, Lucko. Duchna se totiž postaru říká peřině. Když jsem byla tak malá jako ty, babička mi nakazovala. Lucinko, pořádně se pod tu duchnu zahrabej, ať tě nikde nic nezebe. Jo, jako se pořádně přikrýt. Takže duchna je obyčejná peřina? No, zas tak obyčejná úplně není. Duchna musí být pěkně naducaná a taky je o dost těžší než peřina, na kterou jste zvyklí. No, jo, a mimochodem, víš, kdo je to duchňák? Jasně. Když duchna je peřina, tak duchňák bude peřiňák. Ne, nebude. Duchňák je hodný čaroděj a vypadá asi takhle. Aha. Má velký knír. Jo. Tak. A dlouhý plášť. Lucko, jestli si hraješ na duchy, tak vůbec nejsi strašidelná, ale legrační. Já nejsem žádná Lucka. Jsem náhodou hodný čaroděj duchňák, co si hrozně rád zpívá. Já jsem duchňák čarodějný, vždycky v noci kouzlím. Všechny spáče ochraňuju před snem hrozným a zlým. Noční můry odeženu, jen ať fuč si letí. Dělám to tak po staletí, moje milé děti. Juch! Takže, aby bylo jasno, duchňák je hodná pohádková postava, která se stará o to, abyste měli jenom klidné a hezké sny. Jo, a jak je možné, že se mi včera zdálo, že mě honí po fanfárii kousavá bota a ta bota na mě dokonce vyplazovala jazyk? No tak to bude asi tím, že pod duchnou spal ten kluk, co byl u babičky. No, ty jsi byl ve své postýlce, stejně jako většina dětí, a chránil tě tvůj oblíbený plyšáček. Ale před kousavou botou mě neuchránil. No jo, a co kdyby ses zkusil ochránit sám, Filipku, bez duchňáka nebo bez lapače snů? Ochránit se sám? A nevíš náhodou, jak bych to měl jako udělat? To jako mám spát s jedním očičkem zavřeným a tím druhým otevřeným se hlídat? No tak to jsem zrovna nemyslela. A ať to zkouším, jak to zkouším, moc to tedy nejde. Spíš mě napadlo, že dobrému spánku prospěje, když se na noc nepřejíme. Protože když si dáme večeři, potom ještě koláč a banán a navíc ještě sušenku, tak pak máme plné bříško, to nás tlačí a spánek není nic moc. To je tak jednoduché, Lucko.
Ano, je. A když vám maminka před spaním ještě v pokojičku vyvětrá, zatímco si čistíte zoubky, tak se vám bude usínat přímo fanfárově. Tedy já to tak dělám. Jupí, jupí, jupíčko, já se sám ochráním při spaní. Ale až budu u babičky a dědy spát pod duchnou, ochranu nechám na duchňákovi. Jeden s Filipkem do přírody, bez benzínu a bez nehody. Auto frčí na písničku, dlouhou a krátkou notičku. Bum bum, bum bum, už to svěší. Dojeli jsme. A proč? No proč? Protože nám asi došel benzín. A kam došel? Kam došel? Filipku, to je mi otázka. Zapeklitá, že jo? Tak kam došel ten benzín, Lucko? Pořádně zapeklitá. A já mám další, Lucko. Kam dojdou věci, když dojdou? Nejspíš do pohádkové země došly lálie. Došly lálie? Tak tam musíme jet hned teď se podívat do té došly lálie. No jo, jenomže auto bez benzínu nepojede. Lucko, ty vůbec nevíš, co zpíváš. Schválně zaspívej začátek a poslouchej se. Dobře, no. Jedem s Filipkem do přírody. No a dál? Bez benzínu? Bez benzínu. No jasně, vždyť naše autíčko přece frčí na písničku a na notičky. Jak jsem na to mohla zapomenout? Filipku, nasedat a jedeme. A jedem. Tak. Jedem autem naším, až do došly lálie. Zahnem vpravo a pak vlevo a tam někde ta zem je. Je, Lucko, došly lálie na obzoru. Hurá! Filipku, to je moc dobře, že jsme do té došly lálie dojeli, protože jsme tam našli 3 ztracené obrázky od vás, od dětí. A zachránili jsme je a vzali jsme je k nám do kouzelné školky. Přesně tak. Jsou od našich nejmenších kamarádů. Tenhle od Filipka Manáka nakreslil domeček. Je, Filipek jako já. Ahoj, Filipku. A Verunka Podhájecká nakreslila Faninku a Františka. A poslední je tenhle vodovkový obrázek od Zorinky Blahové ze Šaratic. Teda, děkujem.
Mějte se fanfárově! Ahoj, školkáčci!